Takže broskvičky už nám krásně dozrávají, byť je to samozřejmě pozdě na ten termín. Některý už máme otrhaný, je to tady u nás na zahradě. A po návratu z dovolené jsme prvně dokrmili a rád bych vám tady dneska předvedl nějakou už průběh toho krmení a vůbec jakým způsobem teďka postupujeme. Takže tady máte například stanoviště B-ček, které bude sloužit pro startéry, a zde je zařízení na odběr pilu, to jsou ty žluté čárečky, co vidíte, jsou to pilochyty, a ty jsme znovu zapli, vycípali jsme z těch sít takové ty drobnůstky, očistili, umyli a znova dali do provozu. Takže tady je Bčková základna, jako kdyby, tady u nás na zahradě. No a tady u těchto včelstev jsme si povídali a říkali, co se týče použití té kyseliny šťavelové. A tady na tyto včelstva vidíte najednou tady 2,24 a 34. Ajajaj, co to ten sedláček vymýšlí. Takže je to velmi jednoduché. Tady jsou ty 34-kové plodové plásty, pod které jsem vlastně podložil tady ty souše. Za chviličku si to ukážeme. Včera tady Miky dal krmení do oddělku. Tady střídáme krmení roztokem s krmením invertem. Taky jedna z dobrých možností, vidíte, že vlastně ty tři čtvrtiny za jeden den tu jednu čtvrtinku spapali, takže všechno krásně funguje. A nyní se opravdu pojďme, zůstaly nám tady dvě včelstva, do kterých jsem přinesl ty plodové plásty a co s nimi, proč a jak. Budu pokračovat jako kdyby tím článkem, co má Jirka Danihlík v Moderním včelaři, a pojďme si o tom povědět více. Takže nyní už jsme u toho včelstva, kdy, prosím vás, říkal jsem to na tom, tuším, předposledním videu, odjížděli jsme z Drahanské vrchoviny s nějakýma, tuším, 15, 20, mohl bych to spočítat, nástavky 34-kových plodových plástů, které nebyly postižené varoázou. Plně, prosím vás, souhlasím a znova se vracím k tomu článku Jirky Danihlíka a mám úplně stejné poznatky jako on. Pokud nebude zvládlá varoáza, nebo jenom mírná varoáza, bych řekl, tak rozhodně se z těch plodových plástů žádné šrojné prostě plodové skříně nedělají a opravdu je zapotřebí to vyvařit. Nicméně izolují matky na půl roku v izolátorech Chmary, na to budou videa dál v září. Budu o tom přednášet na výstavišti v Ostravě, kde vás znova všechny srdečně pozývám na překrásnou výstavu v Ostravě na Černou louku 3. a 4. září a pátek, sobota, přednáším v pátek odpoledne právě tuto problematiku dosti podrobně s ukázkama. Máme na to celé odpoledne, budu poslední přednášející, což mám rád. A teď jsem přednášel 18. srpna na Slovensku. Dva roky nebo rok tam neměli tu včelařskou neděli v Puchově, měli po dvou letech. Spousta lidí, velký zájem, spousta posluchačů, velká výstava, velice byl zájem, prodávalo se, zdravili jste mě, všechny vás tímhle také zdravím. Byl obrovský zájem o matky, ty jsme zrovna na ten víkend zkrátka neměli volné, což mě mrzí, protože teďka matky na prodejně jsou ještě tento a příští týden. Jo, takže kdo má zájem od nás mít nějaké matky, ono se to těžko vypočítává, kolik se oplodní a tak dále, takže objednávky jsme všechny už vykryli. Zrovna dneska já mám nachystaných asi 22 matek a půjdu stanoviště za stanovištěm a za mnou půjde druhá skupinka vlastně s krmením a budu dávat, vyměňovat matky pomocí samozřejmě té mojí oblíbené poklopky. Takže když se vrátím zpátky, znova k tomu, že zde jsme přivezli nástavek plodu. Jo? To je nádhera, že jo? Toto, jako, a když já vím, že tam varoázu nemám, jo? Nedělám ani různé monitoringy,
takové ty oxidem na uspání, smyvy a tak dál. Já to prostě léčím v uvozovkách. Viděli jste spousty videí a ta videa nesloužila k tomu, prosím vás, že všechno dělám všude, takže tam dám šťavelku, pak tam vložím flumetrin, pak tam dám ekopol a tak dál. Prosím vás, o tom to nebylo ty videa. Jo, ty vaše připomínky, komentáře trošičku jako zapřemýšlejte nad tím, než něco napíšete. Bylo to hlavně o tom, abych vám ukázal všechny ty možnosti. Sám jsem byl i zvědavý, jak která funguje, jak to porovnáme, jak je to pracné, jak je to finančně nákladné a tak dále. Takže roztoče moc nemám. Jsou oblasti v republice, kde roztoč je. Slyšeli jste nebo viděli jste i ty čísla, které jste tam pak psali na komentářích a moc znova děkuji. Ale my zkrátka, a nechci to přisuzovat zatím po jednom roce tomu klickování. Jako největší vliv podle mě na tu sníženou generaci roztoče varroa v letošním roce měla ta obrovská plodová pauza v tom období konce března, dubna, neberte mě za slovo, v půlce března, kdy zkrátka jste hlásili, jak krásně dofumigováváte prázdné, no prázdné uly ne, ale bezplodé včelstva, což je úplně v pořádku. Takže byl to podle mě tam ten zlom, kdy ten roztoč dostal zkrátka plodovou pauzu, nerozvíjel se, takže nešel pořád nahoru ty počty, ale šel nahoru a pak se zastavil a už na konci července, začátkem srpna nedosáhl žádných větších počtů. My jsme pořád na sběru roztočů čímkoliv, kamkoliv vloženým ho, prostě 0, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jo, takže malá početní ústava prvňáčka, takže tímto způsobem. Proto jsem ty plodové plásty si dovolil vzít sebou. Mám je tady, bude to narvané a nasázel jsem to na oddělky. A když jsem to sázel na ty oddělky, tak jsem tam, prosím vás, dal hříšku. Jo? Takže si představte, že dole byly osmirámkové oddělky. Jo? No a teďka vypadají takhle. Tak to asi nebudu říkat, že tohle takhle vypadají oddělky. Jo? Tohle je oddělek, který je zkrátka posílený plodem ze 3-4 včelstev. Jo? A bude opravdu přenádherný. A co teď s tím? Porovnání, tady jsem si připravil jeden oddělek, který je klasický. Jo, takhle vypadá klasický oddělek. Jo, je to jeden z těch posledních, je založený 23.6. B142 matka. Jo, takže toto jsou ty oddělky, které jsou takové, bych řekl, klasické. 3-4 plásty 24-kové, 3-4 souše nebo mezistěny dodané. Krásný, nádherný včelstvičko na jaře na vyzimování. Jo? 2, 4, 6, 7, my dáváme 8, mně se líbí ta osmička, ale s tou historií nemám nic společného s těma osmičkama dvěma. To jako jste mě na to také upozornili, také za to děkuji. Takže se vrátíme sem. Vidíme, že máme plné včelstvo a teďka, co jsem tedy vymýšlel, to jsme vymýšleli tady s Mikim, co s tím? No, zalít to přidávání nějakých plodových plástů, že bych jako mohl jsem to na to posadit a zakrmit. Což je prasečina. Černý plásty, nechceme je. Od jara se s tím potýkám. Nechci je. Fajn. Takže jsme vymysleli úplně něco jiného. Včel je tu dost, mladých včel, vybíhajících a tak dále. Takže prvně to včelstvo pokrmíme, aby matka hezky kladla. Takže včelstvo pokrmíme tím, že jim dáme dvě vybalené těsta do podmetu. Proč? Za chvilku se dozvíte. Takže tohle jsou vlastně 2 kila pěkně, jo, těsta. Hezky to vyjde, jo, i s tím podmetem, takže neucpěte si tu vletovou díru neboli česno. Tak, teďka chci zazimovat na pěkném díle. To znamená, že si přinesu vlastně 24 souší, 8 plástů, 3, 6, 7, 8. A těch 8 plástů položím na to včelstvo. Už bez mřížky. Prosím vás, co tomu chybí, tomu nástavu? Vám to řeknu docela přesně. Takovéto plásty. Jo, to je prostě to je
jsou nádherné. Miky dodělal mezerníky pěkně včera. Jo, nebo děvčata, Lada i Kája byla včera v práci. Co tomu chybí? Komorovačky. Protože nezvládáme, výroba běží naplno, kovářová kobyla chodí bosa, takže komorovačky zde chybí. Milují 8 a 8 nad sebou. Jo? A teďka vlastně, neboli ty komorovačky si tam dodám příští týden nebo za dva týdny, jak sem přijdu. A tady položíme tu mřížku vlastně a vrátíme zpátky tady tohle plodové hnízdo, které za týden, a to vidíte zde, za týden to podložíme výkluzem. Pojď Miky tady na další včelstvo. Tady už Miky včera zjistil, že tohle jsou vlastně první plodové 24. Toto je 24 těch plodových plástů z prvního odebírání z izolátoru. Vzpomeňte si na ty videa. Ty videa zkrátka běží za sebou tak, jak jde život a čas. Takže tohle jsou plásty, které jsem vytahoval s prvním plodem. Jo? Byly tady ekopoly, ty už samozřejmě vydělal, když to jsem dával včera. Dneska krásný nástavek, byla to nějaká trošku snužka. Jo, něco tam nanosili, něco tam měli i z těch hor. Jo, takže je tam trošička, jo, trošička medu, jo. Mezi tím jsme je vlastně nekrmili. Je to taková lípa, spadková, taková zajímavá. No a takhle vypadají. Takže takhle vypadají, jo. Takhle vypadají pod tím výkluzem, tohle je těch 8, jo. Dole to máme doplněné třeba mezi stěnama, zase pro vás na ukázku. Mám to tam doplněné proto, abych vám ukázal, že ty mezistěny na boku vůbec ničemu nevadí. A ještě tady mám M20 značená modře otazník na výměnu, takže se dokonce na ní mrknu, jakým způsobem klade. Takže i tohle je krásné včelstvo, neboli krásný, toto není oddělek, je to včelstvo, ze kterého se oddělky dělaly, ale to je potom na úrovni oddělku, úplně to samé. Jo, tam dole už dával Miky těsto, tam je vidět. Jo, takže už nosí, jo. A podíváme se, jak ta matka se vyrovnává s tím kladením. Jo, a podle několika aspektů, podzimní výměny matek, ideální. Prosím vás, není nic lepšího než teďka, říjen, jo, září, jo, kdykoliv během klíckování, izolací, vyměňovat matky. Bude o tom řeč, ta matka klade krásně. Jo, má tady jeden, dva, krásně proplodované, říkám, je to na úrovni oddělku, ale tahle matka nemá důvod být vyměněna z mnoha důvodů. Za A pěkně klade, za B málo misek slepých, slepé misky jsou vlastně začátkem nějakého vyjádření, nám to nestačí, nám to nejde. Proplodovaná světlej plást, klade do krásného světlého plástu, další klad, jo. Takže klade do krásného světlého plástu, jo, úplně bez jakýchkoliv problémů, jo, zalitý až tady po spodek, tady je poslední vajíčko, jo, to je prostě úžasný, jo, to je úžasný, vedle toho další plodový plást, takže tady, no, není na výměnu, jo, škrknu si to dvojité V, jo, máme jiné matky na výměnu, takže tímto způsobem necháme tohle takhle, jo, ty mezistěny tady na kraju, jak jste viděli, vůbec ničemu nevadily. Pouze tady si oklepneme trošičku těch včel a já to dělám potom způsobem. Krásném kozlíku vlastně si dovolím to oklepnout na krásný rovný kozlík těch posledních pár včel. Toto je de facto dával to tam odpoledne nebo v poledne, takže po nějakých 20 hodinách, jo? Po 20 hodinách ještě nějaké včelky byly, dáme jim krmítko a můžeme začít tady vlastně krmit. Jo, tady určitě se už bude dávat zkrátka roztok do toho krmítka. No a tady můžeme provést to samé. To znamená, že zase odebrat, a tady máme jednu komorovačku, takže to pak můžeme použít v dalších. Tady zase, tyto byly slabší. Jo, takhle oklepneme, tohle hned musíme zanést domů. Tady je zase 142, krásná nová matka,
No a takhle má vypadat výklus, jo, když se odebírá. Jo, takhle krásně vidíte, jak oni jsou. No a někdy je to úplně černé, tady vyválené, jo. Ale musí mít kam jít. Nemohl jsem vlastně dát, nechávat jenom to vyběhnout, tu 34, jo, plnou plodu, a říct, já sem dám pak výklus a oni mě sejdou do 1.24. Jo, to už by z té 34 suprové, obrovské, prostě nedali. Už by nesešli dolů. A já bych je nechtěl mít zmáčknuté potom na těch 8 plástech. Takže tady, když je prostě takovýmto způsobem posílím, tak samozřejmě budou zimovat na těch 2.24. Tady taky na 2.24, ale tady Miky usoudil, že nebyly tak silné v tom medníku, nebylo tam tolik těch včel, takže dal výklus hnedka na první nástavek a nepodsadil pod to ty souše. Jo? Uvědomme si, bylo tam pár 24, jak jste viděli, což není tak tolik, nebylo to tak perfektně prokladené a tak dále. Jo? Takže tímto způsobem to vlastně provádíme, vracíme to hrmítko a máme zase další včelstvo. Tak, připravené s tím, že sem dá 3 litry, sem dá plný obě dvě komůrky. Jo, sem opravdu 3 litry, sem preferuji pomalé, dlouhodobější krmení s nějakým rázným koncem, který já opravdu uvedu do konce tak, že opravdu mě zkrátka v těch izolátorech ty matky nekladou, takže zkrátka je to vyřízené. Tak, tady jsem slíbil škrknout to dvojité V. Tady matku máme pod kontrolou a půjdeme ještě udělat ty jedny, co nám tady Miky nechal. Takže tady uděláme ještě jedno včelstvo, co nám tu nechal neudělané. Takže zase nádhera pohádka. Jo, takže znova černé plásty vybíhají, komorovačka vždycky, aby nestavěli, aby tam měli teplotní komfort. Dáváme to po těch 8 plástech, kdyby tam něco nanosili, no tak tam hodně něco nanosili, nic se neděje. Tohle si dáváme bokem, jo, vidíte, ti trubci ti to teda nedají, jo, takže ti nám zůstávají na té mřížce, jo. Takže teďka opakuji, co dělám, dělám to, že nechci ty černé plásty zazimovat, bude to ale přeplněné, nemůžu to nechat jenom vyběhnout do jedné bedny, potřebuju přidat druhou bednu, což je tahle bedna. Zase tady nachystaná vytočené plásty, otočíme, už máme jednu tu komorovačku a tady máme taky ještě jednu. Tohle včelstvo už bude s komorovačkama, jo, takže tady bude s komorovačkama, dáme sem, tady nám akorát děvčátka to teda naskládali, jo, tam byly kovový a dávali tam znova plastový, no tak to radši nekomentuju, to jsou tady takové větší mezery. No, to opravdu je škoda. Tak, nevadí. Jo, vrátíme mřížku. Jo, a opravdu tyhle včely, když z toho vyběhne opravdu to kvantum plodu, které tam je. Jo, pardon, jej, Danenku, já jsem zapomněl vlastně dát ty 2 kg těsta dolů. Jo, buď dolů, do podmetu, anebo tady vedle. Jo, je to úplně jedno. Zkrátka, pokud tam je možnost, tak zkrátka 2 kg těsta a tady je větší možnost, takže jestli tady ještě máme, nemáme. Ale jinak klidně 3 kg těsta, je to úplně jedno, jo? To je úplně jedno, jo? Takže vrátíme tady tímto způsobem. Tak jak jsem říkal, jo, by nám ta matka krásně běžela, aby pořád byl cvrkot, jo? Když se tam líhnou včely, že jsou silní, to je krásný, ale je potřeba, aby tam byl cvrkot.